pojď, pojď se tady ochladit, pojď, pojď. Tam prostě metr, byla jako úplně posled, za ním akorát dorazil ten trkáma vozíčka, ale se jo sedíš, už prostě nedostaneš se zpátky do toho, ten PS. Ale i bundis měla problém prostě jako, se prostě nelehne, ona prostě rotuje. Ale třeba musí dostat, kdyby jednou, ale oni se pětkrát. No jako s tondou prostě prostě prostě. A on pochá někde stojí. Pojď sem. Osvěžení pro všechny. Pojď sem okna, pan se. Jo, to je v pohodě, Jana přijde. Momentálně může, už vás všichni jde zvláčet. Já jsem zvyklá na větší spolu. Jo, ty jsi zvyklá, no, to jo, to je pravda. Aha, mám těch chlupáčů. Taky bych si tam vlezla. Do té kádě. Panda, se jmenuje ten člověk, co je s tím traktorem červeným. No, to ona ji napustí určitě, no. Než tam obsadí psy, tak jsme si tam mohli vyjíst. Po jednom, ale. Dobrý, chytil. To byla selínka? To bylo, to vypadá, že to byla selínka. Že? Tak mám oko na selínku. Koukám, že už začínáš ovce taky znát jménem. No. Vidíš, že to není tak složitý. No, už mám ten vírus. No. Strašně moc na to už omdlíváš. Tak už mám mluv před očima. No. Tyjo, jak zítra půjde těch 24 psů v jedničkách, to teda chci vidět. Já jsem 24? 24 v jedničkách, no. Což je? Na mě nekoukej. Na mě. Já si na mě spášlím. Já taky fakt ne. Jo. No. No ne, musíme říct Gabi, aby udělala krátkou trasu, nedá se nic dělat. Oni jdou teda ve dvojkách jenom čtyři, jo, takže dvojky skoro nejsou. Ale tak jako ono na den to není tolik, jo, 24, no, ale jsou trojky, že jo, ty chodí půl hodiny. Tak jenom 15 máš to, bude Boseron a bude Jarošku, po pěti. Stop! Pět bosíků? Pět má být. Pět boseronů, pět důvěru. Fakt? Důvěru možná šest. Tak to je krásný. Ne, říkáme, že zítra, že je krásný, že je pět buvírů, pět bosronů a pět briadů. Ale má důvěru možná šest. S tou mladou nejde. A nebo možná čtyři. Je mladouka, to ještě nemá. Ale chceme těch šest. Chceme šest, jo. Chceme šest, ale znáš to. Jo takhle, jo. Vlastně teď dva, jo, jasně, teď dva dělají HVT. No jo, ano. Tak to je i s něma těch 24, jo? Jo, to taky. No, to nevím, vůbec ne. No, taky já jsem startovku viděla, ještě když tam bylo 5 a prosím tě, půjdeme tam telefon v oranžovém, pokud mám. Já se podívám. Dík. Měla to trošku jiný rozměr. Nebo
taky zelenou si měla mikinu. Jo, mikinu. Jako, s prýskýmkoliv vlastně. A já jsem viděla, že jsem na tobě viděla zelený. Třeba za byla schovaná. Ale zelený to byla mikina, no. Peťo, takový. Už není. Au. To mi ubližuje. Ježíš, to jsem viděla to. Takový plagátek se psem. Hledám svého psa a tam to kyprácaní. Ta čivala v obzadku, ne? Já mám, ale nefunguje ten pomaz. Jak to? On jako na masky, on je to dobrý, že tomu to jako nahoře. Tak to by bylo. 5 a 5 a 6, ale pak tam teda je vidět, tak ještě kdo. Tak tam musí být ještě teda nějaký další. No, ještě pod čarou. Je tam jako náplava. Nějaká náplava tam musí být. No ty Pyreny, já se jdu v nějakých jedničkách, si říkala. Je to jeden. No. A jsou tam asi 4. Já se nemůžu podívat. Já jsem to udala na tu stránku. Já bych se byl na události, tam se tam jde ve smyslu. Jestli se nikdo nedohlásil. A dávali jsme kvůli hlavičkama a nohama na vodní pole, tak ale on přestali počítat, že to děláme na schvál. My jsme to dělali na schvál, ale koho to zajímá. To je úžasný. Beata za schudák, jak otrok tam. Jo. Ty jsi na ní kouká, hlavu. Megi babu, Denali, Lubky, od Bejčkový, Cira, Táborská, Linka Švecová, Blondý, pak nějaká Mirka tam bude, od jak vyvíjí, a pak je tam Pyrenea, a to je Šluc. No, tak jich není 24, tak kdo říkal, že jich je 24. Hledá, že teď jsme něco nevěděli ještě. Hledá, že ještě je možný. Dvojak je. Dvojky jsou 4. No. 4 dvojky. To je 20. No. A jestli tam jsou nějaký srandomálečka třeba, víš? Ale nevím. A takže to vychází, no, z párky asi nepřijede. Jak to? No, protože Lenka má nějaký problém s rodičima doma. Jo. To je Táňa teda, já nevím, jak to je. A veď to jsou dva vždycky špatné, jako zatím je to 20. Zatím je to 20. Plus možná nějaký HVK, který netuším. Ale no, nepřijede. No tak to není tak, no. Tak já myslela, že jsou 4 a 24 jedniček, tak už jsem omlívala. To už by bylo ke 30, ale 20 to dělo. To jde, protože budou kratší a vlastně to... Odpoledne, že budou kratší. No já ji poprosím, aby byly kratší. Protože když by to šlo takhle dlouho jako do toho vedra, tak oni ty ovce potom nechodí. Nechodí. Už teď je to na nich vidět. Je to na nich vidět už teď. No, to červe, to stádo červený, to už jsem rovnou odvedla. Pišnej to už potom šel za zadkama a oni nic nedělali. Já jsem ho teda nechala, aby... Protože on by si je rád popohnal, ale to jsem mu nechtěla dovolit. Že by se dotyčně stresoval, ale... Já ji musím nějak... Řezník jede. Kdybyste někdo chtěli řízky, tak si vyběhněte. Tady jezdí takhle řezník, jede nahoru a hraje, a pak jede dolů. To je řezník, no, jede nahoru a hraje, já myslela, že bude tam se otočí a pak jede pomalu dolů a kdo si ho zastaví, tak tomu prodá řízky, no. A family prostě tady jezdí.
Ale tady dělá to pěkně asi noční tréninky, to bylo 18-21 hodin. Děkuji. Tajně jsme doufali, že bude jako psa odkoukat na tebe a že něco zkazí a nevyšlo to úplně. Dobrej, co? Jsi měla ty plavky do prčí. Jsi měla jít úplně na hlad. No. To je, jestli to mohlo. Až tak si nefandím. Žu? Děkuji. Ne, už jsem ten test. Ale dneska nemá úplně, jako, že bych řekla, jako svůj den. Hele, víš, je fakt zafuněnej. No protože je horko. Víš, i ty ovce viděla si, jak jsem odváděla tu stádo nahoru. Spot jim šel za zadkem a oni nechtěli jít. Já jsem mu nedovolila, aby je jakoby ťafnul, že by to jako není důvod je stresovat, ale oni fakt nechtěli jít. Já jsem myslela, že se o ně přerazím. Ani nejsou, je to strašný vedro i na ty ovce, i na ty je, no. Takže počte, že 18. srpna vás udala. No. Já si pamatuju, že když jsem měla to zastávky, on prostě furt tak jste měli čepice a bundy zimní. Já jsem viděla tu zastávku, já jsem nevěřila. Loni tohle dobu jsme tady zmokli. Jsem z těch rozhlí. Aha, on ho poslal. Tam nemáš čekat, to jenom jako zastav a 2 sekundy počkej a jdi. Tam je to jako taková jiná stopka. To nebyla dobrá stopka. Ale prý takhle to je v pohodě. Ona říkala, tak dvě sekundy, počkej, a jdi. A hej, ano, ona povedala, zastaví dvě sekundy, páška dělá dále, že nemusíš dopredu pozerat. To je jenom, my tam čekáme radši. Ještě to fakt vypadá jako hnusný sudky z piva. A co to je? A kdy sundává ten bobojek? Já z toho, jak máš ten kávovar, měl si dělat kapsu na ledový čaj. Aha. Jo, ona tak má ledový kase. Máme chytová. Já jsem tam přinesla celý ten, zapomněla jsem dát bobojek. To? Ono možná si měl Zenanda, víš? Nebo tam nedošel, on to dělal na takovou dálku. On tam vůbec asi nešel. Jo. Musím asi neuvědomit. Stop. To se každému zavaří mozek, prosím tě. Já nemusím mít závody, já mám zavařený mozek. Ajajaj. Stop. Ne, dobrý. Teď jde o to, jestli tam jsou správně. Já nevím. Ale poznáme. Jo, vypadá to, že by mohli být. To máme, jo. Ale ne, že je to dobře, co? Stop. Ne, je tam matka asi. Na něj si prostě nefoukne to psa. Je tam matka, ale ta odejde. Ta zajehně ten zpátky nepůjde. Dedlu, pojď se tím. Pod. Jsi nějaký mokrej, víš? Rychlej. No. Můžeš jakkoliv, ne? Tady nebylo, myslím, že daný. Vede i pes, protože bude zase tlačí a můžeme upravovat hlavy, aby to šlo rovně. On mu pomáhá. On vidíš, že aby ho šetřil. Já jsem se musela hladit, protože já musím posunit těla. On mu řekl ty vole. Right? A ten pes automaticky věděl, že už ví, kam ty ovce mají. A vůbec mu neřekl ani slovo. Ten pes šel sám.
ještě, když ho zavedl do toho zapasení, ten pes se sám zastavil. Bez jiného problému. Ne, to se nedá. A nesundal oboje. Ale já jsem se fakt do něj musela furt koukat. Jenomže ty to aspoň přečteš, aby si ještě musela vzít brýle na blízko. Ty se stala, jestli můžeš mít jak sebou? Jo, prý. Jo, to nic neříkala. To já bych ještě musela mít brýle na blízko a pak vždycky na oce je zvednout. Nebo spíš já jsem se nechtěla, co, jako, já jsem jí ten kurva, co jsem se to tam napsala? Tohle počkej, auto... počkej pes, počkej, počkej to ovce. Tohle já jsem musela brejle, tak jdeme. Toho IT1 loni. Budu pro rozhočíka, to nevím, kde máte, budu pro rozhočíka. Vím, že když jsem tam šla minulýho psa, takže tam měla zbyteček, bude říkala, že sice nechce, ale asi by to možná bylo. Já ten IT1 nám dal číslo ovce, tady. Jo, na uchu, já vím. A potom jsem si musela vzít brejle na blízko, abych pak tu ovci teda mohla. Ten etiem byl kolem, jsem to ty brýle po něm hodila, protože jsem je neměla tam dát, abych je nestratila. Chceš mezi psa? No, to si toho vejde. Když si vezmu, co se zachrání, že jen to poznám. Od sebe. No, já jsem se od sebe, že jen zachrání. Prostě ťapa, úplně v klidu. Ani milimetr vedla, rovně. Říkaj, on mu řekl lev, pak mu řekne raj. Vezme se automaticky. Ani mu řekl na kolem, ani stej, stavu, cokoliv. Vůbec nikdy. Dva povoly na to, aby to bych neudělala nic bude. Nebo mám doma prknout. Asi 180 na 180. Já jsem to vyhodit ze skříně. Já jsem se rozhodl se na obrátit. Tak já jen kam se to podnesu. Zazemku. Tam musíš udělat něco, musíš tam udělat něco, abys to si jízdala, jenom si z toho bytu vydělal. Dary použijí ten svíčku na to. Ale to opravdu. Vidíš, to ne, paní zapálila i to víte, že vodí, tak ji daruje. Ty se dožila ty sušenky, škoda, mohli jsme někomu darovat. Nakousnu se od sebe. Nakousnu. Už nemůže, jsem to asi řeknu. Ale na vás si vykladit, co je prdel. Dobitý to tam. Takže to je. Takže na bude to prostě. Že je to na kraji. Já nevím, kdy bude vyhlášení, jestli teď možná. Takže to je na kraji. Takže to je na kraji. Takže to je na kraji. Nebo jenom pro najímat. Je to pro nás to pak začne chytat. Jo, ona tam vezla. No, se to dlouhý se ztratila. Škýba. Tady mám tu vodu. Čistou a špinavou. Mm-hmm. Tak to je to. Thank you.
Petra taky líbí. Řekla jsem kurzi s tím, že nemám ty čáry. Nebo teda takový vedlo, no štěstí, že teda nešel takový vedlo. Na tej kurci zahne. Myslím, že jako si zbyde to bude druhé. Jak by byl zásil. Třeba tím jenom jeden střed. Může jít vrchom, anebo spodom. Kam mi dáš? To se stýkali s tím vlastně obrát. Ne, já mám právě všechno, to je. Jo, ale tam jsi napříš, to ty tam už nenapsal. Co? Dobrý všechno. No, zase teda se ještě všichni. Ne, já jsem mi říkala, že přes leto se to nebudu brát. No. Jo, děti, jo? No. Tak odhle na svět možná ještě jeden. No, já jsem možná. A pak, no, a pak to zase někde je dost. No, asi na pozdě. Ale oni teď docela vyšlo s tím, oni říkají, že když se tohle nehodilo mě, když se to nehodilo ani mě. A ta holka má ještě nějaký závody, ona viděla veselání, taky říkala, že to vyšlo. On si je tam má stabilizovat. No, tak bude má si stabilizovaný za pochodu. Tak vlastně několik to bude zapomněl jste nějakou na to má stabilizovat. To je strašná svině, no. Ale to se není špatný. Ale když se tak jako odvážíme, no, ještě by se teplo. Jak mu dáš balonek za to? Jo, teď mu došlo, že má ovci s obojkem, tak teď jsem dal obojek. Teď už ví, že to pochopí. Jo, tak to už je ne. Jo, mu to v tom chvíli došlo, že udělal další chybu. To je škoda. Ale nejlepší tohle jiné.